No, my už jsme s Faustou dneska na procházce pod sedlem. Prošli jsme úplně bez problému kolem cvičáku, kde má většina koní neskutečný problém. Takže jsem říkala, že vám to natočím, že ta práce ze země, procházky a všechna ta důvěra v jezdce se prostě vyplácí. A hlavně, děcka, já vím, že to nechcete slyšet, ale je to prostě o důvěru v jezdce. Když ten jezdec vám, když ten kůň vám věří, tak prostě pro vás udělá všechno. Je to respekt, důvěra, práce vůbec s tím koněm, a i klid toho jezdce v tom sedle, jo? Že si prostě nastavíte v hlavě, že je to v pořádku, že se nic neděje, že prostě nic se neděje. A tohle to vás učím a tohle to v podstatě ani se tak jako naučit se to dá, spíš to tak jako získat. Takže já mám z Dity a Fausty neskutečnou radost, protože prostě prošli jsme takovej nejhorší bod tady stáje, cvičák, a jdeme dneska na procházku k Brodu a posunuli jsme se prostě krásně z té země do sedla a úplně, aniž by, že Edy to kdy, ani nevyhodila, že nikdy, ani, že by tě chtěla zhodit, nebo... To byl hotovej kůj na obsedání. Byl tam vlastně nějaký problém, který tam nastal? Ne. Jenomže stála, couvala, nechtěla dopředu, ale to bylo vyřešené během hodiny. Jednou jsme jí dali na lounge, tak se tam trošku občas vyhodila, jakože úplně na začátku. Já si pamatuju snad třikrát, ne, že zlobila. A tak z radosti. Z radosti. A to bylo víceméně, jako, jak říká Dita, z radosti, takže nevím, no, asi prostě je úžasná teda každopádně. No je to. Je to prostě kobylka úžasňák. Takže může to být pro vás inspirace, jak se vlastně dá pracovat s tím mladým koněm, že nemusíte čekat, až na to sednete, ale prostě pomalu si to chystat a připravovat. Vy jste... Já tady slezu a přes silnici ji převedu a budu kousetit. Dobře. Tak, Fausta teďka naprosto od stáje bez zaváhání došla až sem. Což je docela jako daleko. No a my teďka se sedneme, tak jak já to dělám třeba s Mangouškem jsem dělala. Nemusíte na těch koních jet od stáje až do stáje. Můžete třeba ze stáje odejít pěšky, nasednout někde takhle v terénu, nebo můžete odejet ze stáje, sesednout, vrátit se domů, divě krásně stojí. Nebo zase si někde můžete nasednout. Prostě dělejte to podle citu. A když máte pocit, že ten kůň je fakt hodnej a jde krásně, tak se sedněte dřív, než třeba se vám ten kůň sekne, nebo nastane nějaký problém. Nebo třeba vy můžete být unavený už, jo? Že prostě už ty nohy vám tak nedrží na tom koni a jste takový prostě unavený. Tak prostě slezte a choďte pěšky s těma koňma, uděláte si kondici a spoustu problémů prostě vás mine. Mám jít dopředu a říct ti? Takhle ona to má v tom terénu, ona tak jako cukne, něco je překvapí, ale prostě jde. Jo. Za mě. Kam nás vedeš, Dito? Kam jdem? Já to tady vůbec neznám. Jdeme k Brodu. Brodu a jsme teďka kolem velké ceny. Že? Tady vedle... je velká cena, plot. Aha. A vlastně půjdeme pořád kolem velké ceny, kolem plotu. Uh-huh. A tady jezdíte na Výšky? Ano, tady ano. Směrem na Popůvky a na Žebětín. Aha, směr Popůvky, Žebětín. Je to tady moc hezký. Takže pro diváky máte další trasu, vidíte, že se mnou projedete celé Brno a Líšeňáci říkají, že vůbec neznají ty líšeňský trasy, kudy my se Šárkou jezdíme. Já taky ne. Taky ne. A teď tady jsme vlastně úplně na tom kraji dalším, velká cena směr Popůvky Žebětín, jo? Mm-hmm. Takže tady jsou lesy a my jdeme k Brodu, jdeme učit Brod vlastně, vodu. Ano, klasika Brod. Klasika Brod, no vidíte, to už taky jste viděli ve videích našich, takže jak jsme kluky učili vodu. Tak tady máme dalšího koníčka. Tak uvidíme, kdo bude víc mokrý, jestli kůň nebo mý. No. Ježíš, list tam byl. To, že se půjdu s Faustou a Ditou podívat na okruh, to jsem teda fakt netušila.
tomu Fausta říká, že prej dobrý. Že prej dobrý. Je tady hodně moc Ferrari. Pecka. Prej nic, tak můžeme jít. O, už odjeli. Oj, nezajímá. Prázdný okruh prej Faustu nezajímá. Trošku trávy si dala den. Správná holka, ne? Má ráda krásný auta. Fausti, ty jsi úžasná. Tak jdem, už odjeli, pojď. Pojď, tak, pojď na brod, pojď. Prej jsou tam nahoře ještě. A jo. Se ještě počkáš, jo? Na další okruh. Prej ne, tak jedem. Tak, teďka jdeme z kopce takovou cestou, necestou. Takže Fausta se učí chodit z kopce do kopce, to už jsme vám říkali, že je důležitý. Aby to koníček uměl, teďka jsme šli takovou velkou kládu, já jsem nezapla video, tak vám to natočím, až půjdem zpátky. Teď tady máme takový jenom malý překážičky. Máme sebou lonč a i tu šírku na pomoc, takže když takhle jedete na procházku, tak aby ta otěž, na otěži se někdy hůř ten kuň vede, takže buď když máte pomocníka, vemte si sebou dlouhý vodítko, lonč nebo nějaký další vodítko, nebo si to můžete uvázat k sedlu, když tam máte nějaký očičko nebo poutko, tak je to možnost, tak si to třeba můžete i nachystat. Mít k sedlu nějaký poutko a tam si třeba vodítko uvázat, líp se vám ten kuň bude vodit. Když budete učit koně do vody, vlastně do potoka, tak když ten kuň umí vysílání na kruh, tak vlastně ho tam vyšlete na tom vodítku nebo na lonži. Já vám ty lonže prostě vem taky ráda. Máme docela kopec dolů. Ano, jsem tady. Jeli jsme to ve sněhu tam. No. Takhle to bylo úplně ty duchy sněhový. A podbez věděl, že je to směrem domů, tak to prohrnul. Jeho to bylo úplně jedno. Máme takový zarostlý džungle. Už jsme tady? Jú, už jsme tady. Už jsme tady. No není voda. Kde je ten brod? Taková kaluž. No ale stačí. To je ono. Je vodička. Vyčistíme to. Vodička. To je Fausty první brod? No. Hele, a máme tady plachtu. Jak jsme vám říkali, že učíme koně. Nebát se plachty. Že jde vlastně za jezdcem. Tam, kam je potřeba. Jedi, ta stojí ve vodě. Jo, hele. Ale nám to vlastně nevadí vůbec. První brod v životě. Když ten kuň vám věří, tak já říkám, že on za váma jde i do pekla prostě. Není to špatný udělat to ze země, protože když ten kuň je zvyklý na práci ze země a chodí za váma, tak mu to nepřijde divný, že vlastně jde za váma. Vidíte, že když má důvěru v jezdce, tak ani nepotřebujete v podstatě druhýho koně mít sebou, jo? Já, ty jsi šikovná. No to je parádní. Travička, jo, tak je vidět, že je v klidu, když kůň není v klidu, tak nežere. Dita má zaprý otěže tam do pásku, vlastně, který drží podsedlovou dečku k sedlu, tak si to takhle můžete vlastně zajistit. No a Dita teda bude mít mokrý bodky, ale to asi s tím počítala. No, to je nádhera. A příště, až tady bude pod sedlem, pojedou sem třeba s dalším koněm, tak už vlastně nebude problém, protože už to bude znát. Klidně se nebojte, když byste jí dojeli někam sedle a ten koníček tam panikařil, tak prostě slezte a udělejte si stejnou práci, vlastně takovouhle krásnou, takže není prostě problém. Dík. Tak my se splněna? No, můžeme jít domů. Tak můžeme jít domů, no. Tak jdem. Tak jdem. Pak si ještě můžeš někde nasednout, ne? To jo, až někde. Zas na rovině. Na rovině. Tak pojďme, už je nervózní Fausta. Faustě to trošku rozrušilo. No a je to, takže takhle můžete učit brody, no. My se splněná. A jestli pamatujete, jak jsme cvičili Faustu na plachtu, že vlastně nechtěla jít na plachtu a Dita chodila před ní a ona, jako prostě jsme ji učili pomalinku, tak vlastně tohle to je to stejný, akorát je to voda. Takže jestli to je plachta nebo voda, tak je to něco, na co ten kuň nechce šlápnout, do čeho nechce vlézt. A vy, když na to šlápnete a ukážete, že se nemusí bát, a ten kuň zjistí, že s váma se ničeho nemusí bát,
a vlastně půjde za váma, tak vlastně nemáte pak problém v podstatě s ničím. No. A už zase tady jdeme cestou, necestou. To je paráda. Výborně. Ty se mě normálně ztratili v té džungli. Jo, jde za tebou? Vidíte, tohle je povel, pojď za mnou. Máme u Mangouška. Takže není špatný kvůli tady ten cestám naučit koně jít za váma. Teď se vám to hodí, protože tady se prostě dva nevejdou. Tak. No a teďka, jestli si všimáte, tak Dita vede koně po své levé ruce. Takže tohle vás přesně učím, že vy prostě nemusíte být dogmatičtí. Učte koně chodit za váma, učte je chodit po levé ruce. Když potom jste v terénu, potřebujete něco, vyhnout se, ustoupit. Ať ti koně jsou zvyklí na to. Ať nejsou z toho překvapený, protože v terénu už to pak nenatrénujete. Jo? Dobrý je na hale, na jízdárnách, pěkně v klidu, kde toho koně můžete pustit, nebo v případě zastavit, je tam klid a pak se vám toto všechno vrátí v lese. Jo! Super! Docela vysoká kláda. Máme teďka funíme do kopce. Šlápli jsme si poměrně dlouhý kopec. Řekla bych teda, že já funím víc než kobyla. Fausta se krásně zařadila, je vidět, že je taková příjemně unavená. Celou dobu už jdeme pěšky. Tita si na ní ještě asi na chvilku sedne někde na rovině, aby nemusela jí klis natáhat vlastně do kopce, takže jezdíme zatím jenom rovinky a kousek. Vždycky. A aby věděla, že se může nasednout z různých předmětů, klády, pařezů, takže něco si vyberem, ale jde krásně uvolněně s lavičkou dole, miláček, hele. No, to je. Jsem venku zhruba hodinu, takže máme to tak jako na hodinovou procházku. A když si vzpomenu, když jsme šli úplně poprvé, jak se to bylo v loni na podzim, že někdy v říjnu. Teď máme květen, 9. května. A úplně první procházka do lesa na ruce byla někdy v říjnu, když se pána zpětný videa, Faustu máme hodně videí. Tak to vypadalo úplně jinak. Takže takhle krásně se to vychodí. Takhle vypadá mladý spokojený kluk po procházce. Se kochá. Pes už je taky unavený. Jsi taky unavená, Dito? Jo. Co ty? Já taky. Já mám za sebou přednášku ve škole a před sebou mám ještě oravu a dva pejsky, takže já se napiju, dám si perník. Ček, mám sebou. Dáme kafu. No to nestihnem asi. Tak ne. Ale třeba jo, už bude rychlý. Takže takhle vypadá unavený koníček. Ale Faustička, spokojený. Jenom vlastně z procházky. No? Jak dlouho jsi na ní seděla, nevím, 10 minut. Z té hodiny, jo, 10 minut jsme odjeli od stáje. Teď ještě dojedeme do stáje. Ale teď je prostě capká za náma spokojená. Ty koně mají strašně rádi procházky. Jsem vám tuhle psala, jak koně mají rádi výlety. Je to strašně psychicky posunuje dopředu. Tolik podnětů. Říkám, že jsi si pak mu to, o to musí zdát. Pak když leží v boxe a spí, tak jako hrabe kopítkama a tak. Jo, na prvním videu jste nám psali, že jde moc přední a tak. Tak jako dvouletej kůň na procházce úplně poprvé, tak to tak je, no. Takže musíte být trpěliví. Nemůžete nám hnedka psát, že má dvouletej kůň chodit ukázkově, jako jo. Já bych měla jít na úrovni předních
ano. Všechno chce svůj čas, děcka, když si to trošku užívejte. A stůj, tady taky. Když jdete hodinu na procházku, tak nebude to všechno úplně ukázkový. A rádi, že to takhle je prostě v klidu. Takže asi tak. Tak a nakonečno ještě cestu domů po rovině a ještě nasedneme chviličku. Krása. Tomu se říká krásná práce. Teďka bude mít Fausta ještě volno, půjde do výběhu ještě? Půjde, ano. Jo, takže ještě bude do výběhu. Bude to povykládat kámoškám. Bude to povykládat kámoškám, kde byla, co se dělo, jak se jí to líbilo, kde jsme všude byli. No a my se s váma loučíme z takového krásného videa. Věřím, že jsme vám dali spoustu informací, že to, co by mohli dělat a jak zpracovat s mladým koněm. Já moc děkuju Ditě, že zveřejňuje, nebo dovolí mi zveřejnit tuhle práci, protože je to tak krásný zvíře a tak hezká dvojice, že je to úplně škoda, by to bylo nezveřejnit. Já se na to v důchodu budu pak dívat. Jo, to já si říkám taky, že nebudu pak jezdit. Tak jo, tak mějte si krásně, Petr, Jaru a dneska Dita. Ahoj. Ahoj. Jo, ne, úžasná, to je koníček, no, to je prostě pro radost. Zasloužená radost.